Ahoj děti, podíváme se na stranu 55, je nadepsána odhad výsledku. Na úvodním žlutém rámečku je odhad výsledku u násobení. Tak si to ukážeme na příkladu 910 krát 8. Odhad První činitel si zaokrouhlíme. 910 rovná se přibližně 900, zaokrouhleno na stovky. Krát 8, takže 9 krát 8, 72, 2, 0, k tomu 7200. Původní činitel byl větší než 900, ano, 910 je větší. Očekáváme tedy výsledek o něco větší než 7200. Výpočet písemně 8 krát 0, 0, 8 krát 1, 8, 8 krát 7200. 1280. Čili náš odhad byl číslo, že bude větší než 7200, přesně výpočet 7280, takže náš odhad byl velice přesný. Ano, my se podíváme do prvního cvičení, přečteme si zadání. U každého příkladu je vždy jeden správný a jeden chybný výsledek. Na základě odhadu určete a zakřížkujte správný výsledek. Jdeme na to. 32x59. Odhad provedeme nejdříve, zaokrouhlíme. 30x60, 3x6, 18, 1, 0, 2, 0, 1800, čili tady, tohleto. Žádný 188. Tak, tady druhý příklad 95. Pětku zaokrouhlujeme nahoru, takže to je 100, to se bude dobře počítat a tady zase dolů, takže se to tak trošku vyruší, krát 50, to se rovná 5000. Tak, odhaduji, že tenhle ten výsledek bude správný. Tak, B, C, chviličku si přerušte video a zkuste to také. Oh, zaokrouhlete, odhadněte výsledek a vyberte ten správný. Tak, máme. Tak já to ještě zkusím. Takže tohle to je 600 krát 10 zaokrouhleno. Takže když násobím 10, přidávám nulu, takže tady bych odhadoval takhle. Tak tady 10 krát, no ale to je dolů. No, krát. Já to zaokrouhlím takhle na 140 když to je 1400, no, tak tohle to odhadli jste také, tohle. Číslo 1872, je to dost daleko od toho, no, to mám to zaokrouhlení. Tak, 90 krát 3, 90 krát 3, to je 270, takže tady 261, a tady 4 krát...

Tak, vy jste to taky takhle nějak udělali, ale jestli to máme správně vypočítáno. Hele, svítíme zeleně. Dobře, takže ten odhad nám opravdu může přiblížit, kde by se ten přesný výsledek asi mohl pohybovat, čili když se ten výsledek je někdy úplně hodně daleko od našeho odhadu, tak je možné, že jsme udělali někde chybu a je dobře si ten příklad znovu přepočítat.